rekord, nový český rekord, a tady vyhrála druhé semifinále za 31-44 a bude plavat v finále zítra v první. Peris Minchetová, Španělsko, Jovanovičová, Chorvatsko, Žovková, Itálie a Avramovová, Bulharsko. Mrtová tady v tmavých plavkách, černých plavkách ve druhé dráze za Klaudii Nezioblovou. Tak a teď je to otázka. Baumrtová výborně odstartovala. Simona výborně odstartovala, ale teď už se to tam začíná dorovnávat. Barbieriová, Peris Minchetová, také Menzingová. V této chvíli to vidím na nějaké čtvrté, páté místo a je to pátá dráha. Peris Minchetová. Baumrtová skončí mimo medaily v této chvíli a je to tady. Je to tady. Mercedes Peris Minchetová je mistryní Evropy na 50 metrů znak a dopadlo to takhle. Mercedes Peris Minchetová, Španělsko 28-25 zlato. Adriana Barbieriová, Itálie 28-31 stříbro. Sania Jovanovičová, Chorvatsko 28-31 druhé stříbro, dvě stříbrné medaile. Jenny Menzingová, Němka za 28-36 čtvrtá. Carlota Žovková, Itálie 28-72 pátá a Simona Baumrtová z 28-75 šestá.